to mají prsty určitě ty z toho ven. To je přesně jejich rukopis. Jako rukopis královodvorský. Je něco daleko horšího ještě. Oni ty parchanti mají těch z toho ven tady u sebe v palici. Oni to mají dokonce v notách už. Já jsem to čet a říkal jsem si sakra. Miloše, vrah a hnůj a učiněná špína. A v koutku úst má hejno bradavic, na trenkách lůj. No to je hnus.